Vítám vás na portále Srovnávač EET a dnes bychom si představili tiskárnu C260H od firmy Xprinter. Tato tiskárna se vyznačuje 80 mm šířkou rolky, dále odolností proti vodě a oleji, dále má zvukovou osvětlenou signalizaci, indikující tedy tisk a vlastní řezačku papíru. Tiskárna komunikuje pomocí rozhraní Bluetooth a dále pomocí rozhraní USB. Další vlastností je rychlost tisku 260 mm za sekundu. V tiskárně dále dostaneme přední ochranný kryt, který nám tedy zabraňuje kostřiku tiskárny, například tedy v kuchyních, a dále také umožňuje pověšení tiskárny na zeď a následný tisk účtenek vlastně do tohoto připraveného zásobníčku. V tiskárně dále dostaneme adaptér na změnu šířky rolky z 58 nebo respektive z 80 na 58 mm, kdy tedy implicitně nastavení té tiskárny na 80 mm, ovšem po přidání adaptéru do vnitřního prostoru takto můžeme při nastavení tiskárny na šířku papíru 58 mm tisknout na menší papír, aby jsme tedy šetřili. Dále, pokud bychom tedy tiskli implicitně na 80 mm papír, vyndáme špulku, vyndáme adaptér a vložíme tedy klasický 80 mm termální papír do tedy vnitřku tiskárny, stejně jako 58 mm. Je potřeba tu špulku správně nastavit. Poté musíme tedy papír vložit správnou stranou k tiskové hlavě. Přiklopíme pomocí tedy posuvného kotoučku a přiklopíme ochranným krytem. No a dále zde máme tedy zapínací tlačítko, pomocí kterého, pokud tedy se podíváme zapředu tiskárny, tak vidíme, že po zapnutí dojde ke zvukovému a dále světelnému signálu, tedy indikace zapnutí tiskárny. A vidíme zde 3 indikátory s tím, že první oznamuje tedy, že tiskárna je pod proudem a tedy připravena k tisknutí. A druhý indikátor oznamuje, pokud teda nastane nějaká chyba s tiskem. A dále zde máme ještě tedy posouvací tlačítko pro papír, kde vidíme tedy, že dochází k posunu. Na zadní straně tiskárny vidíme napájecí konektor, dále konektor pro připojení k počítači či kase pomocí USB a dále LAN konektor, tedy pro síťovou komunikaci. Na spodní straně se dále nachází štítek tiskárny a pod dvířky zde je schovaná dip lišta z mikrospínači, na kterých můžeme nastavit různé vlastnosti či funkce tiskárny. Vyjmenujeme například tedy nastavení zvukového alarmu, nastavení počtu znaků na řádek, dále zapnutí či vypnutí střihače papíru, funkce nastavení střihu papíru pouze při otevření pokladny, dále nastavení nižší či vyšší hustoty tisku. Nyní si ukážeme tisk účtenky. Máme tedy pokladní aplikaci na provádění plateb, elektronické evidence tržeb. Navolíme tedy požadovanou hodnotu a provedeme platbu. A vlastně, když se odešlou údaje na finanční správu, tak následně tedy proběhne tisk účtenky se všemi tedy podstatnými údaji. Můžeme vidět zde BKP, fake kód, vlastně položky a dále. Tímto se s vámi loučím a těším se na viděnou na našem portále Srovnávač EET.